Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Leny a dneska se podíváme na další dva díly DC komiksového kompletu 44-45, dvojdíl Superman odkaz. Hele, s tím DC kompletem začíná být něco fakt špatně. Nejen, že v těch 60 knížkách furt dokola rotují Supermana a Batmana, ale tohleto je už po třetí, co nám pro boha přináší Supermanův jako origin. A to po třetí v rámci jedné kontinuity. Začalo to, že jo, pátým číslem Jeff Jones, utajený počátek, sluníčkářský Superman někdy z roku 2009-2010. Potom přišel Muž z oceli od Johna Byrna, což bylo takový jako zásadní převyprávění a modernizace Supermana v osmdesátkách. A teďka přichází tak nějak jako mezi tím Mark Waid, jeho odkaz, který vycházel v roce 2004. Pro boha, proč musíme číst po třetí Supermanův origin? A já jsem člověk, který jako nemá moc rád Supermana, to asi víte. A ten jeho origin mi přijde fakt jako strašně nudnej a nezáživnej. Když se na něho podíváte, v tom chybí jakákoliv jakoby osobní tragédie. Jasně, bouchne mu planeta. Ale to byl malinký, to nijak jako nezažil. A prakticky furt je tam to stejný, že jo? Malinký Superman přistane na farmě, vyrůstá u Kentu, který z něho jako vychovávají toho dobrýho Američana, vštěpují mu ty správné hodnoty. Sice tam nemá moc žádné kamarády, ale jako raní s Lenou, takže má jako sexy zrsku. Potom, že ho začne konat dobro, rozhodne se odejít do Metropolis, začne pracovat v novinách, zamiluje se do Lois Laneový, potká poprvé Lexe Luthora, s kterým si tak jako střihne první souboj, začnou se nesnášet a konec. Co na tom chcete pro boha vymýšlet, že nám ho tady jako servírujete po třetí? Do toho nepočítám věci jako Superman Země 1 od Stracinskýho, který je skoro to stejný, a nějaký jako další supermanovský originy třeba v těch bonusových jako komiksech na závěr. No a teď si představte moje překvapení, když jsem přišel tady k těmhle těm dvou knížkám. Začal jsem to číst, že to bude hrozný oprus. A já jsem zjistil, že to je dobrý. A já jsem zjistil, že to je fakt jako hodně, hodně dobrý. A že Mark Waid konečně pochopil Supermana. Mu došlo, že když vlastně všichni pořád dokola točí tu stejnou linku, tak čtenáře už ani jinak nezajímá, jak ten Clark Kent vyrůstal a jak potkává tu Lois. Ale zajímá ho, jaký ten Clark je, jaká ta Lois je a co tam ten scenarista přinese novýho. A Waid se v tomhle vůbec nebojí experimentovat a tomu Supermanovi dává, řekněme, takový jakoby marvelácký prvky a právě kousky osobní tragédie, který mu strašně pomáhají růst a ta postava se díky tomu stává mnohem víc uvěřitelná. A vlastně celý to začíná teda OK, výbuchem Kryptonu, to je klasika, ten tady musí být, protože Krypton je pro ten příběh strašně důležitý, ale pak tomu vlastně nějaký dětství na farmě a jeho vyrůstání to odmázne asi prostě jednou velkou stránkou. A my se s Clarkem Kentem pořádně seznamujeme až ve chvíli, kdy je v Africe. Jo, slyšíte dobře, on prostě vzal Clarka Kenta, když pracoval jako nějaký jako novinář na volné noze, nechal ho odjet do Afriky, kde ho nechává seznámit s takovým jako černošským aktivistou za lidský práva a jako za rovnost. A tohle je pro Clarka Kenta zcela zásadní moment. Tohle je jeho chvíle, kdy on právě chápe, že s velkou mocí přichází velká zodpovědnost a je to něco, co ho naprosto formuje. Konečně to není jenom takovej ten Superman jako OK, tak jsem vyrostl, mami, tati, už jsem dospělej, tak půjdu do Metropolis a začnu páchat to dobro, k čemu jste mě vychovali, ale už je to Clark Kent, který dostává cenou životní lekci, něco se v něm zlomí a on pochopí, co má dělat. Je to prostě, rázem na tu postavu koukáte úplně jinak. A že to nebyl jenom takový jako chvilkový zkrat a nějaký jeden ojedinělý dobrý nápad, který Waid do toho Supermana dal, tak že tomu jeho světu fakt rozumí, tak ukazuje hnedka jako v další části, kdy se vrací na farmu právě za Kentovýma a říká jim, že odejde. A vy když pak koukáte, jaká je jejich reakce, jak na to reaguje táta Kent, tak není to tradiční sluníčkárna. Jsou to prostě lidský postavy. Jo, už to všechno nepůsobí tak hrozně uměle, že Superman je stělesnění toho amerického snu, ale už to působí tak, že toto jsou normální lidi z masa a kostí. A v podobném duchu se táhne celý ten komiks, který není ani tak právě o té jeho pouti, ale spíš právě o těch charakterech, o těch postavách a o těch tématech, co prožívají, jak se cítí. Že jo, Superman se pořád potýká s takovým tím pocitem toho osamění, musí hrát v Metropolis takového toho hňupa, aby ho nikdo nepoznal, že je Superman. Díky tomu tam nemá žádné kamarády, takže tam krásně vidíte to, že jako ta redakce novin ho nebere. On je strašně ostrakizovaný, stejně tak je ostrakizovaný jako Superman, protože na něho lidi tak jako koukají s nedůvěrou. A to téma je tady strašně krásně rozpracovaný.
A potom je tady strašně krásně rozpracovaný vlastně taková ta morální rovina. Celkově jsem člověk, který jako super hrdinským komiksům nežere nějaký ty morální poselství. Jo. Když tam na vás má v Avengers Kapitán Amerika proslov, jak se musíme semknout, jít do boje a konat to dobro, tak si vždycky říkám, ježišmarja, už klapne, už jdou nakopat jako zadek tomu Száborákovi. Ale tady je to udělaný fakt strašně dobře. Tady jako chápete toho Supermana a celý to poselství s tou velkou mocí a velkou zodpovědností je tady prodaný fakt jako strašně dobře. Jo, fakt je to Superman, který je v mnoha momentech takovej trošku jako Spider-Man, ale strašně mu to pomáhá. A tím se dostávám jakoby k poslední takové velké složce tady tohoto dvojkomiksu a to je Lex Luthor, který to celý táhne společně s tím Supermanem a který mu Wade věnuje maximální prostor. Není to jenom Lex, který je zlej, který má nějaký ty svoje vnitřní hodnoty, ale opět vrací se do minulosti, ukazuje vám, proč je Lex takovej, jaký je. Dokonce vrací Lexe do Smallville, kde vyrůstá s Clarkem Kentem, krásně ukazuje jakoby paralely a odlišnosti těch dvou postav. Jo? Spojuje je už v té minulosti a díky tomu bych vlastně víc cítíte tu osudovost toho střetu tady těch dvou. Jo? Že kdyby prostě se něco stalo jinak, tak mohli být jako BFF. Ale protože se Luthor zachoval tak, jak se zachoval, tak si jdou prostě dneska po krku. A Luthor je prostě správný egomaniak a opět tam jde vidět, že ten Wade mu strašně rozumí. A paradoxně se tohle třeba ukáže v nějakých jako poznámkách, které se tam prohodí jako jen tak mimo děk. Třeba když se Clark Kent e-mailuje s Martou a píše jí, hele, já jsem měl jako hrozný strach, že Lex Luthor, nejchytřejší člověk planety, mě pozná. A nepoznal mě. A vy si říkáte, ha, a teď na to Wade dojel. Trapnej komik ze 30. let, prostě Clark Kent, Superman, ha, to prostě Lex Luthor musel poznat. A ne, on tam Wade prostě, nebo ta Marta prohodí asi dvě věty a vy si říkáte, jo, ty vogo, jo, to je ono, proto ho ten Luthor nepozná. Ten Wade ho chápe. Fakt jako jsou tu bravurně napsané postavy, je tady prostě tuna takových jako droboučkých postřehů, který z toho Supermanova světa dávají nebo dělají něco mnohem víc. Spousta postřehů, který já jsem si neuvědomil a který mě na těch jako předchozích dílech chyběly. Jo, tady je prostě jasně vysvětlený, proč Superman dělá to dobro, proč je Luthor takovej parchant, proč prostě Lois Laneová je taková, jaká je a všechno to prostě skvěle pasuje dohromady. Výborní charaktery, pak to teda dobře, jako končí to velikým akčním finále, když už jako čtete 12 dílů superhrdinský komiks, tak to musí skončit velkolepou rubačkou, který už spadá do takové toho jako klasiky a ničím vás úplně nepřekvapí, ale celý je to fakt strašně dobrý a nemůžu vám jako než to doporučit. I když nemáte rádi Supermana, tak tomuhle dejte šanci, fakt je to supermanovský origin, který je udělaný pořádně, poctivě a jako s hroznou láskou k těm postavám, jo. Myslím si, že Wade na Supermanovi musel vyrůstat, jinak by tohleto nikdy nebyl schopný napsat. Celý to nakreslil Francis Yu a krásně podtrhuje ten Wadeův scénář, je to kresba, která se soustředí hlavně na postavy. Občas je kreslí takovým jako stylem do karikatury, že zbytečně moc přehrávají, ale jak se na to zvyknete, tak to právě jako hezky podtrhuje ty témata, který se s váma jako snaží Wade sdělovat. A nemám s ním problém, tohle je prostě výtečný komiks, tohle je... Hele, já to fakt asi musím říct, že trapnej Supermanův origin je nejlepší DC kakáčko. Asi fakt jo, protože já jsem z toho byl nadšenej. Minimálně ta první knížka je jako 5 hvězdiček z 5 bez debat. Ta druhá přece jenom už má takový tradičnější suprákovský finále, tak možná tak jako 4,5 z 5, ale prostě je to dokonalý a kupte si to. Jako já na starý kolena začínám jít rád Supermana, to je hrozný. Za chvilku začnu prostě nosit slipy přes tepláky. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se dívali. Jako vždycky můžete dát odběry, lajky, já se budu těšit příště, komiksu zdar.